Tak ahoj, já jsem Petra Stehlíková, jsem autorkou Naslouchače a taky Faji. Vidíte? 6.10. by se mělo v Kongresáku konat Humuk Festival 2018 a já bych tam měla být a budu doufat, že tam někdo z vás bude taky, kdo bude mít zájem se dovědět třeba něco víc o Naslouchači. Tak bychom se tam mohli potkat, tak zatím ahoj.